taky nesnášíte Windows 8, tak to budete možná rádi, až uvidíte Windows 10. Windows 8 nepatřili mezi nejpopulárnější operační systémy minulosti, a to hlavně proto, že přinesli v podstatě dvě zcela odlišná pracovní prostředí. Jedno z nich byl klasický desktop, určený pro standardní počítače. A to druhý bylo takový zvláštní prostředí navržený hlavně pro tablety. Nicméně to prostředí pro tablety se nezískalo velkou popularitu mezi uživateli desktopů. Já jsem ho pečlivě vyšmejdil svého počítače. Ale Microsoft samozřejmě vyslechl nářky svých uživatelů a rozhodl se tu věc spravit. Takže u Windows 10, já jsem si nainstaloval jako technické preview, jsme zjistili, že nabootujeme přímo desktopu. A když klikneme na tlačítko Start, máme zpátky tlačítko Start, tak se nám otevře nová nabídka, nepřepneme se do celé obrazovky. V té nové nabídce máme jednak klasické aplikace, jednak ty nové aplikace, mezi kterým se dá rolovat. No to je to metro, že jo, jak bylo vlastně v osmičkách. V podstatě ano. A hlavně tady přibyla tlačítko vypnout. Takže lidi, kteří chtějí vypnout počítač, už nemusí zkoumat pod kterým rohem obrazovky to schovat. Takže to je úplně super. Staré celoobrazové aplikace se začaly chovat jako normální. To znamená, že například Outlook, který jsem považoval za velmi nepraktický, protože bych ho musel mít celé obrazovce, se chová jako normální okno. To je super. A v okamžiku, kdy ho mám třeba zase na tom tabletu Windowsin, tak zmáčknu tlačítko a mám to v té podobě, kterou znám. Jo, to je dobrý, ale... A teď, když to chci zmenšit, tak vyjedu jen do rohu a tady mi vyskočí nabídka, kterou to vrátím zpátky do podoby okna. Zajímavá funkce, kterou nabízí, je něco, co se jmenuje Continuum. A má to dovolit plynulý přechod mezi tím desktopovým rozhraním na to tabletovní rozhraní tím, že třeba u systému 2+1 připojíš nebo odpojíš klávesnici. To samozřejmě se vyzkoušíme někdy příště, protože tohle je jenom takový jako preview, jenom takový náš první pohled. Chtěli jsme se podívat na ty nové vychytávky, které tady jsou, a na ty se taky podíváme. Jedna ze zajímavých věcí, která mě docela překvapila, je tohleto. Notifikační centrum. Jasně. Kde se schovávají všechny ty hlášky, které Windows mi nahlásili, že jsi něco udělal. Tak to má vlastně Windows Phone, že jo? Windows Phone, no vidíš, to mě nenapadlo, to je vlastně velmi podobný, že jo? Jsou tady takové ty tlačítka, kdy tady si můžu aktivovat rychle nějaké nabídky. Různý access pointy a tak podobně, že jo? No. Což je zjevně praktická věc. Pravda je, že Microsoft se pokouší propojit u Windows 10 všechny svoje systémy do jedno. To znamená, jasně, že chtí mít Windows 10 pro desktopy, pro tablety, pro chytrý telefony, taky na Xboxu. No s Xboxem se to propojí vlastně s tím způsobem, že si spojíš Xbox, jakoby ten účet, spolu s nějakým desktopem nebo i s tabletem a pomocí sítě budeš vlastně streamovat i tu svoji hru třeba na tvůj monitor na počítači. Takže si můžu sednout ke svému počítači a hrát Xboxovou hru. Ano, vezmeš si ovladač a rozkoukáš na svůj monitor a můžeš v podstatě jet. Tak to si určitě vyzkoušíme až. To můžem. Součástí nových Windows má být i Cortana, což je takový ten, taková ta hlasová spunka, takový ten nápovědník, na který promluvíš, to nám tady v té české verzi toho technického preview ještě nefunguje, jsem zvědavý, jak to bude fungovat. Trochu mě vadí taková ta grafická roztříštěnost, že mám tady třeba ikony, které jsou ve stylu sedmiček, které se mi líbily a jsou tady ty nový a ty jsou teda divný. Teda. Já se přiznám, že když jsem viděl tomu moderní podobu rozhraní, tak jsem si říkal, proč vlastně jsme vyrobili monitory, které mají miliardy barev, když potom ukazujeme tři. To jsme vážně nemuseli opouštět tu CGA grafiku. Já bych byl hrozně rád, kdyby bylo volitelný v těch desítkách možnosti navolit to grafické rozhraní z Windows 7. Protože to je pěkný a to se mi líbí a to chci. Tak oni říkali, že to chtějí úplně přizpůsobit, aby si ten vlastně uživatel přizpůsobil úplně ten systém, jak chce. Tato verze je zatím jenom technický preview. Pokud si to chcete vyzkoušet, můžete se přihlásit do Insider programu, můžete si tu verzi stáhnout, nainstalovat. Nedoporučujeme to instalovat na váš pracovní počítač. To je přece jenom jako verze v progresu, je rozdělaná. Můžete si vyměnit třeba disk, nebo si to nastartovat na svém laptopu nebo něčem a vyzkoušet nové funkce. Já si myslím, že se vám to bude líbit, mně se to taky docela líbí. Až bude hotová finální verze, tak Microsoft plánuje nabízet upgrade pro uživatele Windows 7 a Windows 8 po dobu jednoho roku zdarma, což je docela zajímavá nabídka. Můžeme si to vyzkoušet, že jo? Uvidíme, až to uvedou, jak to dopadnou. Podle mého názoru se zřejmě pokouší co nejrychleji sjednotit tu roztříštěnou bázi, vlastně ten jeden systém.
Nicméně tam ještě nejsme, tohle je stále preview verze, až se objeví nějaké nové informace, určitě vám dáme vědět.